Vítejte lidi u mýho děkovacího videa. Tohle video se bude věnovat velkému poděkování za tyhle ty panely a to jak člověku, který mi je dovez, tak i člověku, který mi poslal peníze na PayPal a který mi tam napsal, ať si koupím fotovoltaické panely. A tak nějak vám i ukážu fakturu, že nejsou opravdu kradení, ale že jsou opravdu koupený ve firmě, která je prodávala na ekologickou likvidaci. Takže tady už ty tři nový jsou. Tady už jsou tři panýlky na ekologickou likvidaci. Tady už jsou tři panýlky na ekologickou likvidaci. Střechu teda ještě nemám hotovou, protože se věnuju videům nebo videím. A tak nějak chci hlavně poděkovat opravdu i tomu, i vlastně darujícímu, který tady byl loni, protože bez těchto těch panelů bych prostě tady nepřežil a díky těmhle těm panelům jsem prostě tady mohl existovat s Wi-Finou, se světlem, vlastně přežít celou zimu vlastně jakoby bez problémů. Tahle ta paleta a vyšla plus teda ty panýlky, co jsou tady už, tak ta paleta vyšla na 3000 korun. Jsou to ty 230 Canadian Solar a opravdu musím poděkovat jak darujícímu, tak i vlastně dovozci, protože co vám budu povídat, prostě oba dva lidi dobrý duše, protože já jsem pánovi říkal, že mě chtělo spousta lidí okrást, spousta lidí po mně chtělo peníze předem, spousta lidí chtělo 6, 7, 8, 9, 10, 11 tisíc za autodopravu s tím, že ještě jim mám poslat peníze předem. A tenhle ten sledující mi přivez celou 600-kilovou paletu za 1000 korun, respektive já jsem mu tady dával do ruky 5000, protože jsme byli domluvení, že je koupí a že mi je přiveze, protože víte jak. A protože prostě já jsem říkal, že já mám opravdu jako málo peněz, takže nikomu peníze teda jako dopředu posílat nebudu. Protože autodopravce mě odmítnul, že by někomu předával někde peníze. Takže zařídil to na té Moravě, zařídil to na Moravě, zaplatil je, přivez mi je. Já jsem mu tady s radostí dával 5000 korun. Ještě jsme u toho minimálně hodinku kecali a vrazil mi ještě litr do ruky a tak nějak, víte co, poděkoval za pokec, já poděkoval jemu za pokec a jsem fakt nadšený, protože víte co, z tohohle já si tady vyrobím teďka asi nejspíš tu pyramidku, protože jsou 4 hodiny a už mi svítí vlastně jenom tady na ten, nebo na tenhle. Takže velký poděkování darujícímu. Velký poděkování dovozci, protože já si tady teďka budu moct to celý předělat a budu moct vařit na té elektrické plotýnce. Musím vám teda říct, že jsem brutálně zmoknul včera. Včera, když jsem si šel nakoupit, tak jsem brutálně zmoknul. Takže tady suším teďka v oblečení celý. Včera pršelo, dneska pršelo. Tady z toho kapala voda, přes noc mi to nevyschlo, jo? To je od včera mokrý, jo? Takže džíny už jsou trošku vyschlý. Suším tady i vlastně tepláky, ve kterých jsem to montoval, protože jsem potřeboval ty panýlky vyměnit, abych za toho špatného počasí měl aspoň nějakou elektriku. Mám tady bordel, nemám tady uklizeno, ale si, jo, tohle vám ukážu. Mám to na čokoládky, takže všechno uštípaný. Někdo by řekl, že jsem ty panely znehodnotil
Někdo by řekl, že se mi prostě jenom honem rychle napojil, aby mi běželi. Jo, ale chci vám ukázat tohleto, abyste mi tak nějak jako trošku i uvěřili. A mám tam schválně to mám schovanou tu firmu, jo, toho dodavatele, který má obrovský sklad s těma panelama, protože mě samozřejmě napadlo, že bych je mohl přeprodávat a klidně i po kamionech, že jo. Takže víte, jak lidi. Takže díky, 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 díky darujícímu, který mi poslal peníze na PayPal a připsal zprávu, abych se najet, že jo, abych se najet a abych si koupil panely a dal si dokupy kolobrndu. Jinak na kolobrndu přispěli 3 lidi, takže těm taky díky. Nebo respektive dohromady 3 lidi, takže těm 2 taky díky. Všichni víte, že to není levná sranda, mám to tady rozebraný, všechno to čeká. Voda ze střechy bohužel byla tak špinavá, že si nohy zase neumyju, protože jak strašně moc pršelo, tak se celá střecha umyla. Ale ten jeden panílek, na který teďka svítí, tak dává 7. Takže i teď odpoledne, při takovémhle světle, prostě sakra, při takovémhle světle 7 ampérek, tamhle na ten panílek už vůbec nesvítí. Jo. Tamhle na ten panílek už vůbec nesvítí a tady na ten svítí jenom trošku a je tam 7 ampérek, což jako pro mě na těch 13 voltech je naprosto super. Takže koukněte na to ještě jednou. A fakt musím poděkovat jak chlapovi, který daroval prachy, tak i chlapovi, který je dovez, protože mám de facto elektřinu tak nějak jako asi no, pro svý účely tady na té zahrádce vyřešenou a tak nějak jednou provždy. Takže ještě vám ukážu, jak mám mokrý boty, jak to dopadlo, mám úplně zmáčený nohy, všechno je zmáčený, ale už mi to běží na nových panílkách. Takže lidi fakt jako děkuju těm lidem, neděkuju vám, děkuju těm 2, protože fakt mě to vyřešilo obrovský problémek a tak nějak docela se těším, až tu přibude pyramidka.